po té porážce v Mladé Boleslavi. Pospíšil. Malo netrefil, ještě doležal. Mingazov má další střeleckou pozici, nakonec se rozhodnul ještě pro dvě kličky. Mingazov dává na 2-0 pro Jablonec. 18. minuta a Ruslan Mingazov si teď dovolil opravdu hodně v 16. domácího týmu. No a možná slyšíte tu reakci kolem mě, fanoušci samozřejmě jsou rádi, že je titul, těší se na oslavu. Ale prý nebylo nikde řečeno, že by to mělo být 0-2 v 18. minutě. Taková nesmělá, opatrná radost na lavice Jablonce, kde byl k vidění i sportovní ředitel Horník, ale my se ještě jednou podíváme na to, co teď vykouzlil v 16. Ruslan Mingazov. Tohle přihrávka o to doležela, tady už to vypadalo na střelu, ale pak jedna klička Hubníkovi, druhá Hejdovi. No a přestože si Kozáček sáhnul na trmíč, tak ten zapadnul za jeho záda. No tak zdá se, že ty zvěsti o ofenzivním utkání nelhaly. Je to 0-2 po 18 minutách.